Dar am mentale baby. Hipertastic. Botnicky. A jedeme. Potře. Martin, jdete si sami za Romču. Za Kubu. Co to cinká za vesnicí? Co to cinká za vesnicí? Kámen je po silnici. Vinček dělá koníka. Selo vesnicí. Starý medvěd, starý medvěd, starý medvěd,
Uvařila jim kaši, ale protože byla horká, tak jim řekla. Pojďme, půjdeme ven, ať nám vystydne. A tak se vzali za ruce medvědí táta, medvědí máma a malý medvídek a šli se projít do lesa. Ale stromy byly hustý a oni se prodírali lesem. Na druhém konci lesa stála druhá chaloupka. Tak žila jedna hodná holčička. Říkali jí Kabinka. Šla se také proběhnout do lesa. Jenomže jak běhala, jak běhala, jak běhala, najednou zabloudila. Až se dostala k chaloupce. Začukala na dveře. Se neozýval. Začukala ještě jednou. No a když se nikdo neozýval, vešla dveřmi do chaloupky. Les odpočíval. Rozhlížela se. Zdravě. Divila se, kam to vešla. Najednou uviděla podivnou světničku. V té světničce stály tři židle, byly tam tři misky, tři hrničky a všechno, co do kuchyně patří. No a co myslíte, že ta Gabinka udělala? Tichoučko les, tichoučko les. A Gabčo nahlas. A třeba tam, chceš herečka? Odkryla si pokrývku, lehla si na tu velkou postel,
zavrtěla se na ní. Co pak nám asi řekla? Tak nechala velkou postel postelí a husla do té menší postele. Přikryla se, zavrtěla se. Maminka se taky rozhlédla a řekla. Kdo pak to jedl z mé misky? A malý medvídek, ten se podíval do mističky a zavolal. To mi snad mouka se. Musíme to prozkoumat. A tak šli prozkoumat ještě ložnici. Medvědí táta to zjistil a ho silným hlasem zařval. Kdo to leze z mé postele? A medvědí maminka taky zjistila, že jí někdo ležel v pelíšku. Kdo to leze z mé postele? No a malý medvídek došel ke své postýlce a zavolal. Postýlce. Kdo leží v mé postýlce? Ještě jednou to řekni. Kdo leží v mé postýlce? Kdo leží v mé postýlce? A teď se ty medvědi tak sklonili nad tou holčičkou a pozorovali. A ta holčička najednou se protáhla se. Odkryla se. A když zjistila, kde je, utekla pryč. Nesem vám zkaz, že letošní začíná čas.
Pojďte si sem do křeva, pojďte. Počkej, ještě něco tam. Písničky, Vánoce a sníh.